jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilát mu řekl, co je to pravda? po těch slovech vyšel zase ven k Židům. Řekl jim, Já na něm nezhledávám žádnou vinu, je však u vás zvykem, abych vám k velikonočním svátkům propustil jednoho vězně. Chcete tedy, abych vám propustil židovského krále? oni znovu začali křičet. Ten Barabáš byl zločinec. Potom Pilát vzal Ježíše a dal ho zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vsadili mu ji na hlavu, oblekli ho do rudého pláště, předstupovali před něj a provolávali. A bili ho. Pilát vyšel znovu ven a řekl Židům, Hle, dávám ho vyvést, abyste uznali, že na něm nezhledávám žádnou vinu. Ježíš vyšel s trnovou korunou a v rudém plášti. Tu jim Pilát řekl, Hle, člověk. když ho však uviděli velekněží a služebníci, začali křičet. Pilát na to řekl, Vezměte si ho vy sami a ukřižujte, neboť já na něm nezhledávám žádnou vinu. Židé mu odpověděli, Když Pilát uslyšel to slovo, ulekl se ještě více. Vešel proto zase do vládní budovy a zeptal se Ježíše. Odkud jsi? Ježíš mu však nedal žádnou odpověď. Pilát mu řekl, Se mnou mluvit nechceš, nevíš, že mám moc tě propustit a že mám moc dát tě ukřižovat. Ježíš odpověděl, Neměl bys nade mnou vůbec žádnou moc, kdyby ti nebyla dána shora. Proto má větší vinu ten, kdo mě vydal tobě. Pilát se proto snažil ho propustit, ale Židé křičeli. Když ho propustíš, nejsi přítel císařův. Každý, kdo se dělá králem, staví se proti císaři. Jak Pilát uslyšel ta slova,
nařídil vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Kamenná dlažba, hebrejsky Gabata. Byl den příprav na Velikonoce, kolem poledne. Pilát řekl Židům: Hle, váš král. Ale oni se pustili do kříku. Pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim namítl: Vašeho krále mám ukřižovat. Velekněži odpověděli: Nemáme krále, ale jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován. Vzali tedy Ježíše. On sám si nesl kříž a šel na místo zvané Lebka,